Oh, hallelujah, hallelujah, koraniam rambam radi. Sharadi di di arudo di di arudo di di. Oraniam rambam radi arudiam rambam radi. Sharadi di di arudo. Oraniam rambam radi. Sharadi di di arudo di di arudo di di. Oraniam rambam radi arudiam rambam radi. Sharadi di di arudo di di arudo di di arudo di di. Oraniam rambam radi arudiam rambam radi. Oraniam rambam radi. Oh Jesus name, Jesus name. Oraniam rambam radi. Sharadi di di arudo di di arudo. Oraniam rambam radi arudiam rambam radi. Oraniam rambam radi. Sharadi di di arudo di di. Oh hallelujah, hallelujah. Koraniam rambam radi. Oh hallelujah, koraniam rambam radi arudiam rambam radi. Oh hallelujah, koraniam rambam radi sharadi di di arudo di di. Oh hallelujah, hallelujah. Koradi di di arudo di di. Oh hallelujah, hallelujah. Koraniam rambam radi arudiam rambam radi. Oh Jesus name, Jesus name, Jesus name, Holy Spirit. Oraniam rambam radi ve imenu Ježíše Krista Duchu Svatý. Haleluja, haleluja, koraniam rambam radi. Haleluja, haleluja, očisti moji duši, ducha i tělo, Duchu Svatý. Haleluja, právě teď ravnou, ravnou, ravnou. Oraniam rambam radi, arudiam rambam radi, šaradi di di arudo. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Oraniam rambam radi, šaradi di di arudo di di. Oraniam rambam radi. Oh Jesus name, Jesus name, Holy Spirit. Oh hallelujah, hallelujah. Kornadia baraba bradi. Oh Jesus, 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 Holy Spirit. Oh hallelujah, kornadia baraba bradi. Sharadi di di arudo di di arudo di di arudo di di arudo. Otče ve jménu Ježíš, haleluja. Já se modlím právě teď za každého, který sleduje. Já ti děkuji, Pane, ve jménu Ježíše Krista, že se dotýkáš každého právě teď. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Otevři nebesa nad tímto vysíláním. Modlím se, Bože, ve jménu Ježíš. Haleluja, haleluja. Uvolňu uzdravující moc. Osvobozující moc, haleluja, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Ať tvoje sláva a moc sestoupí právě teď ve jménu Ježíše Krista. Oh Jesus name, oh Jesus name, Holy Spirit. Já zastavuju všechny plány toho zla v autoritě jména Ježíš a vyhlašu, že žádná zbraň učiněná proti nám se nezdaří. Každý jazyk, který by postavil na soudu proti nám, bude potupen. Děkuji ti, Pane, za dnešní večer. Děkuji ti za každého, který sleduje, Bože, haleluja. Modlím se, Bože, ve jménu Ježíše Krista, aby si činil zázraky divy a znamením. Uvolnil oheň Ducha Svatého, krev Ježíše Krista, krev Ježíše Krista, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Oh, Jesus name, Holy Spirit, Holy Spirit, touch. Haleluja, dotkni se Duchu Svatý, haleluja. Haleluja, pojďme se všichni teďka modlit. Pane Ježíši, odpust mi každý můj hřích, očisti mě svou svatou krví, očisti moji duši, ducha i tělo. Právě teď vyznávám všechny hříchy, ať už zjevné nebo nezjevné. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš, aby krev tvá svatá mě očistila od každého hříchu právě teď ve jménu Ježíše Krista. Já činím pokání ze všech hříchu a odděluji se od toho ve jménu Ježíše Krista. Prosím tě, aby krev tvoje svatá mě očistila právě teď. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja, haleluja, Jesus name. Amen. Já se modlím, Pane, za každého, který se pokořil. Já se modlím, Otče, ve jménu Ježíš, abys mu odpustil všechny jeho hříchy. Já ti děkuju, Pane, haleluja, že krev tvá svatá byla prolita, haleluja, za všechny hříchy, za všechny nepravosti, za všechny nemoci. Já ti děkuju, Bože, haleluja, že to děláš právě teď. Modlím se, Pane, taky.
Aleluja, za každou, který má kořen hořkosti a neodpuštění, modlím se, aby si mu dal milost, aby dokázal odpustit všem, kdo mu ublížili ve jménu Ježíš, řekním, Pane Ježíši, aleluja, pokud se to týká tebe, já činím pokání, já tě prosím, abys mě odpustil, že jsem řešila proti tobě, že jsem se hněvala, aleluja, na lidi, já právě teď, aleluja, jim odpouštím a rozhoduji se odpustit celého srdce a kořen hořkosti vezmi ode mě ve jménu Ježíš Kristus. Aleluja, právě teď a krev tvá svatá mě očistí ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, oh Jesus name, Holy Spirit, oh Jesus name, protection by Jesus, hallelujah, zavazuju zlý jazyky, který by chtěli tady narušovat toto vysílání ve jménu Ježíš, já uvolňu uzdravující moc, osvobozující moc ve jménu Ježíše Krista, moc Ducha Svatého. Oh Jesus name, Holy Spirit. O Duchu Svatý, pomaž moje ústa, pomaž moji mysl, pomaž moji duši, ducha i tělo, naplň moje ústa svým slovem a mluv přesně to slovo, které dneska lidé potřebují slyšet. Děkuji ti, že to děláš právě teď ve jménu Ježíše Krista, moc Ducha Svatého. Oh Jesus name, Holy Spirit. Oh thank you, Jesus. Modlím se, Otče, ve jménu Ježíš, haleluja, aby si činil zázraky divého znamení, haleluja, ruším všechny plány temnoty v životech lidí ve jménu Ježíše Krista, zastavu veškerý útoky toho zlého proti ním v autoritě jména Ježíš, ruším kletby i rodové prokletí nad lidma ve jménu Ježíše Krista, naplň moje ústa svým slovem a mluv přesně to slovo, které dneska lidé potřebují slyšet. Prosím tě, Otče, ve jménu Ježíš, aby si připravil lidská srdce a lidskou mysl pro přijetí slova. Děkuji ti za to, Bože, ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, převez mi kontrolu Duchu Svatý nad každým, který sleduje, nade mnou, nad mýma ústama, nad mojí myslí, nad mýma očima, nad mýma ušima, haleluja, nad mojí duší, duchem a tělem. Děkuji ti, Duchu Svatý, vaň si tady, Duchu Svatý. Oh, haleluja, oh Jesus, name, Holy Spirit, haleluja, tvá sláva se stoupí, Pane, otevři nebesa a vyli své požehnání na každého, který sleduje. Modlím se, Pane, i za večeři, Páni, děkuji ti, že můžeme to brát na tvoji památku, modlím se, Pane, ve jménu Ježíš, aby to splnilo svůj účel. Děkuji ti za to, Pane, moc Ducha Svatého, haleluja, koronadia, braba, bradia, rudia, braba, Abrady, šarady, didi, jarudo, didi, jarudo, didi, jarudo, didi, jarudo, o Jesus name, Holy Spirit, haleluja. Touch, dotkni se Duchu Svatý, haleluja. Moc Ducha Svatého, haleluja, děkuji ti, Pane. Haleluja. Tak, ještě jednou já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Vítám vás všechny a zdravím. Haleluja, buďte požehnáni z Božího slova. Děkuji vám, že mě sledujete. Děkuji všem, kteří mě sledujete poprvé. Pokud mě sleduješ poprvé, prosím tě, dej like. Haleluja. A haleluja. A vy, kteří mě sledujete pravidelně, Bůh vám všem moc samoučernej. Vítám tady hlavně našeho Pána Ježíše Krista, vítám tady Ducha Svatého. Haleluja. A připravte svoje srdce a připravte svoje mysl, ať Bůh se vás dneska mohl dotknout. Teď budeme Boha chválit a uctívat, budeme vzdávat chválu a čest. Pak budeme kázat Boží slovo. Já se budu modlit ještě za každého z vás, takže pokud máte nějakou potřebu, žádost, budu se pak modlit za vás, tak jak to povede Duch Svatý. A pak ještě na závěr budu mít slovo. Dneska chci kázat na téma pověz slovo a způsobí to změnu. Takže pověz slovo a způsobí to změnu, takže neodcházejte, haleluja, protože Bůh bude dneska se vás dotýkat a bude promlouvat, haleluja, ke každému z nás. A pak na závěr budeme mít večeři, Páně. Já mám tady nachystaný chleba a mám tady nachystaný haleluja na večeře, Páně. Takže jestli chcete, buď to víno nebo džus, haleluja. Takže si dáme večeři, Páně, nakonec, takže se připravte, haleluja.
ale teďka budeme chválit a uctívat našeho Pána. Haleluja. Včera jsem vám řekla, abyste se připravili, takže budeme na závěr brát večeři Páně a věřím, že mnozí z vás budou ještě uzdraveni, osvobozeni a přijde změna do lidských životů. Haleluja. Takže buďte požehnáni, užijte si to s naším Pánem. Haleluja. Odložte všechny starosti, těžkosti, řekněte, Pane, vezmi moje těžkosti, starosti právě teď a soustřeďte se na Ježíše, protože vždycky je důležité, nakolik si otevřený Bohu a Bůh se tě dotkne. Haleluja. Proto některý se dotýká víc a některý míň. Vždycky to záleží na tobě. Haleluja. Protože Bůh ti dává svobodu. Takže pojďme teďka Boha chválit a uctívat. Haleluja, protože On je hoden naší chvály a uctívání. Amen. Haleluja. Haleluja. Teď budeme chválit a uctívat. Haleluja. Za Václava jsem se modlila, myslím, předevčírem, ale budu se pak modlit za každého z vás, ale teď budeme chválit a uctívat. Haleluja. Děkuji ti za to. Amen. Ne, to byl vlastně Walter, jo, nic, haleluja, to bylo za Honzu, omlouvám se, to byl Honza vlastně, haleluja, ano, budu se modlit, haleluja. Ale nejdřív je potřeba, aby činil pokání, haleluja, pak přijde náprava do jeho života, takže pojďme teďka Boha chválit a uctívat. Bez pokání není náprava, haleluja. O Duchu Svatý, sestup na nás, haleluja. Duchu Svatý, sestup na nás. Duchu Svatý, sestup mezi nás. Neboť síla tvá, pojď chválit a uctívat svýho Pána. Naše touhy přemáhá. Amen, haleluja. O, sláva tobě, Pane. Haleluja. Duchu Svatý, sestup na nás. Amen. Duchu Svatý, sestup mezi nás. Mezi nás, neboť síla tvá. Naše touhy přemáhá. Zvedni svoje ruce a chvál svýho Pána. Síla našeho Pána. Haleluja, Duchu Svatý. Vítíš jeho velkou moc. Děkujeme ti, Duchu Svatý, za tvoji přítomnost, za tvoji lásku. Se tě dotýká. On se tě dotýká, náš Pán. Haleluja. Zůry přichází, síla našeho Pána. Svazuju taky každou myšlenku, která není z Boha. Odejdi na pusté místo, už se nevrací. Ve jménu Ježíš, já říkám pokoj do vašich myslí, právě teď krev Ježíše Krista. Já vyhlašuju, že máte mysl Kristovou ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Duchu Svatý, sestup na nás. Duchu Svatý, sestup mezi nás. Neboť síla tvá zavazuju zlý jazyky ve jménu Ježíše Krista. Zavírám ústa všem ve jménu Ježíše Krista, který by chtěli zlořečit v mocném jménu Ježíš Kristus, krev Ježíše Krista. Haleluja. Pokryvám krví Ježíše Krista, toto vysílání, pokryvám krví Ježíše Krista, každou, který sleduje, pokryvám krví Ježíše Krista, moji rodinu, službu, tento byt, tento dům, vaši byt, váš dům, haleluja, vás pokryvám krví Ježíše Krista i vaši rodinu ve jménu Ježíš Kristus. Amen, haleluja, Ježíš je Pán. Zůry přichází, amen, haleluja. Síla našeho Pána, haleluja.
ty cítíš jeho velkou moc. Amen, haleluja, Jesus name. Uradiama sambradi, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého. Haleluja, sláva tobě, Pane. Zůry přichází, síla našeho Pána. Pozvedni svoje ruce a chval svýho Pána, haleluja. Cítíš jeho velkou moc. Haleluja, thank you, Holy Spirit. Dotýká, on se tě dotýká, náš Pán. Haleluja, zůry přichází. Síla našeho Pána. Haleluja, ty cítíš jeho velkou moc. Amen, thank you, Holy Spirit. I love you so much. Yes. Dotýká, on se tě dotýká, náš Pán. Zůry přichází. Amen. Síla našeho Pána. Haleluja. Ty cítíš jeho velkou moc. Amen. Jak se tě dotýká, on se tě dotýká, náš Pán, amen, haleluja. For Jesus name, Holy Spirit, amen, haleluja. Duchu svatý, budeme dál chválit a uctívat, haleluja. Haleluja, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach. Yeshua, haleluja, haleluja, on Jesus name, Yeshua Mashiach, já se modlím za toho Václava Rajse, haleluja, modlím se, Pane, aby si ho usvědčil z každého hříchu, abys mu dal milost k pokání na pramení svesty, já svazuju, Pane, ducha alkoholu ve jménu Ježíše Krista, každou závislost ruším v jeho životě, svazuju každého nečistého ducha, odejdi na pusté místo ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, očist ho, Pane, svou svatou krví, odpust mu, Pane, každého hřích. Haleluja, vyhlašuju svobodu v autoritě jména Ježíš, Yeshua Hamashiach, a modlím se, aby se vrátil k tobě, Otče, aby činil pokání ze svých hříchů, aby napravil svůj život. Děkuji ti za to, Bože, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Haleluja, prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, Duchu Svatý, aby si dneska konkrétně ke každému promlouval. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš, haleluja, aby si jednal, aby se dotýkal, aby si dělal, co ty chceš, Duchu Svatý. Promluvej skrze má ústa, usvědčuj, napomínej, vyučuj, buduj, haleluja, uzdravuj, osvobozuj. Naví, děkuji ti za to, amen. Naví, Ježíš, kam a vtud, andro živý pán. Mamuma, elaben, já uvolňuji dary, aby proudili ve jménu Ježíš Kristus. Moláči sa, ino naví, ino naví, Yeshua, Yeshua, Yeshua Mashiach, Yeshua, Yeshua, Pán říká, naplním touhy tvého srdce. Amen. Ježíš, kam a ptud, andro živý pán. Mamuma. Já se modlím, Pane, ve jménu Ježíš, aby každá temnota odešla ve jménu Ježíš. Odejdi ve jménu Ježíše Krista. Říkám, světlo Boží přijde. Haleluja, do vašich myslí, do vašich duší, do vašeho těla. Ve jménu Ježíše Krista, moc Ducha Svatého, do ducha, moc Ducha Svatého. Iškáma tut, andro živý ten. Modlím se, Duchu Svatý, dotýkej se právě teď. Pán říká, neboj se,
Já jsem s tebou, já jsem tě nikdy neopustil, já se tě nezřeknu. Já jsem tvůj Bůh, Aleluja, já jsem si tě zamiloval, já jsem si tě vyvolil, já jsem si tě posvětil, jsi moje, jsi můj, Aleluja. O, Aleluja, sláva tobě, Pane. Ješu, aha, Ješua, Ješua, Mašiach, Aleluja. Čua, aha, Ješua. Ješua, žena vdanu se v mně, Ježí. Zvolávám na tebe dobro a požehnání, zastavuji všechny útoky toho zla, který tě jména Ježíš. Haleluja, vyhlašuju svobodu pro tebe. Ve jménu Ježíše Krista říkám, žádná zbraň učiněná proti tobě se nezvory. Každý jazyk, který povstává na soudu proti tobě, bude potupen. Dávám tě pod ochranu svaté krve. Haleluja, ochrana svaté krve, ochrana svaté krve. Haleluja, neboj se, má dceru, neboj se, má dceru. Neboj se, má dcero, já se tě zastanu. Kamatut, Andro, živý ten, tvoji nepřátelé přijdou a přijdou se ti omluvit. A zavazuju taky zlý jazyky ve jménu Ježíše Krista proti tobě. Moc Ducha Svatého ruší, moc se jmenuji Ježíš Kristus. Jino naví Ježíš kamatut a drodí vypen mamu ma elavena a není džadža salola čisa. Modlím se za tebe, Danušku, aby všichni, kteří přišli do tvého života a nebyli poslaní Bohem, ať odejdu právě teď v jméně Ježíša, já je odděluju od tebe v duchu, v duši, v mysli, v těle, ve jménu Ježíše Krista, svazuju ducha manipulace, ve jménu Ježíše Krista. Duch Jezábel, odejdi a nech Danušku být na pusté místo. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Ale já se modlím taky za Aninu ve jménu Ježíše Krista. Aleluja. Za Dominiku a Tamaru, haleluja, děkuji ti za to, Pane, za dobrý vztah s nimi, haleluja, za vnoučata se modlím, prosím tě, Pane, aby přišel tvůj pokoj, tvoje láska do rodiny, ve jménu Ježíša svazuju taky ducha rozruchu a zmatku a nepokoje, odejdi ve jménu Ježíše, říkám, láska, pokoj, harmonie, haleluja, vládne v jejich rodině, svazuju ducha hádky ve jménu Ježíš, moc Ducha Svatého. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, haleluja. Ješua. A taky se modlím za tebe, aby si měla moudrost, co máš sledovat, co máš poslouchat, haleluja, aby Duch Boží ti ukazoval, odkryval pravdu, haleluja. Pane, modlím se za to ve jménu Ježíš, aby si dal moudrost do všeho. Moc se jmenuji Ježíš Kristus, haleluja. Aby pozorovala, sledovala a poslouchala jenom to, co ty chceš, Pane. A smiluj se nad ní, kdykoliv to neudělala. Usvědčuj Duchu Svatý, dej milost k pokání, napravení cesty a každého, který tak činí ve jménu Ježíš. Haleluja, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Děkuji ti, Pane, za tvoji krev svatou, která nás očistí od každého hříchu. Prosím tě, Pane, abys právě teď mluvil ke každému usvědčovat, že světská hudba, světské filmy, světské věci nejsou od tebe. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš, dej jim milost k pokání každému, který tak dělá, Pane, očistil svou svatou krví. Prosím tě, Bože. A pokud se to týká tebe, řekni, Pane Ježíši, očistí mě svou svatou krví. Haleluja, smiluj se nade mnou, Pane. A já činím pokání, že poslouchám světskou hudbu, dívám se na světské filmy. Haleluja, poslouchám světské věci a mám taky vztahy se světem. Ve jménu Ježíše Krista, odpusť mi to, Pane. Já se modlím, aby všechny vztahy ve tvém životě byly od Boha ve jménu Ježíše Krista. Ale já ruším všechny vztahy, které nejsou a naopak lidé,
který mají přijít tobě, ať přijdou ve jménu Ježíš, haleluja. Modlím se za pomocníky osudu, aby přišli do tvého života ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, povolávám od severu, západu, jeho východu, povolávám taky lidé, aby sledovali toto vysílání od severu, západu, jeho východu, aby se si dotkl Duchu Svatý, ale aby přišli ty strápení, ty zranění, prosím tě, dotýkej si těch strápených a zraní, uzdravuj, osvobozuj, dávej naději, děkuji ti za to, Pane. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého, haleluja, děkuji ti, Duchu Svatý. Amen. Pojďme teďka ještě chválit a uctívat, já se pak budu za nás modlit. Haleluja. Haleluja. Nejdřív budeme chválit a uctívat. Haleluja, budete slušný. Nejdřív chválit a uctívat našeho Pána, než mu předkládáme prosby. Haleluja. O Pane, odpusť nám, ať jsme citlivě na tvýho ducha, ať nepřicházíme k tobě jenom s prosbou, Pane, ale ať tě chválíme a uctíváme, protože odpusť nám, Pane, očisti nám svou svatou krví, Pane, smiluj se nad námi, ať přicházíme k tobě. Haleluja, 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 děkuji ti za to, Pane, s láskou, úctou, dej nám, Pane, haleluja, lásku první a taky, Pane, dej nám Boží bázeň. Potřebujeme tak Boží bázeň všichni. Prosím tě, za to pošel. Amen. Haleluja. Sláva tobě, Pane. O Ježíš. O sláva, sláva. Vázený dom tě prináša. Amen. Haleluja. Sláva tobě, Pane. Jené sebe tebe dává. Haleluja, sláva tobě, Pane. Amen. Dal jsi mi zkusit svoju lásku. Jíma na síti. Ty má na síti. Zostup král, přijď Duch Svatý na nás. Čekáme tě s usměvaním. Ty jsi ten, který nás lásku sítí. Běžíme do tvoju náruča. Ochraň nás před nebezpečí. Ty jsi ten, který nás láskou sítí. Ty nás sítíš, Pane, haleluja. Amen. Děláme, Pane, je v tebe má. Na chvíli prosím, buď blízko nás. Dal jsi mi zkusit svoju lásku. Amen, Pane můj. Haleluja. Na sámu. Amen, Pane, děkuji ti. Ukaž nám slávu svoji, ať tvá sláva se s tou vstup krám. Přijď Duch Svatý na nás, okáme tě s uctěvaní. Ty jsi ten, který nás láskou sítí. Amen, Pane, děkujeme ti za tvoji lásku. Ježíme a do tvoju náruča. Oh, Jesus name, nás pred nebezpečí. Ty jsi ten, který nás láskou sítí. Ruším všechny pány temnoty v autoritě jména Ježíš. Nesláv se s překvapením.
Nech tvoja sláva se na pamětá. Čakáme tě s chválou a s uctěvaním. A nech tvoja sláva se na pamětá. Ty má nasítí. Ty má nasítí. Ty má nasítíš, ty má nasítíš. Zostup král, prídu svatý na nás, čakáme tě s úctěvaním. Ty jsi ten, který nás láskou sítí. Otče, odpusť každému, oni neví, co činí. Zříme. Pokoj Boží, pokoj Boží. Haleluja, haleluja. Krev Ježíše Krista na tvojí mysl. Každá myšlenka, která není z Boha, dávám do zajetí. Odejdi na pusté místo. A už se nevracej, ve jménu Ježíše Krista. Moc Ducha Svatého, moc Ducha Svatého. Úžasné stále, ta silný dům ti prináša. Amen, aleluja. Lele, Pane, těbe dávám. Amen. Haleluja. Ty má nasítíš. Ty má nasítíš. Zostup král. Prýdu svatý na nás. Převezmi kontrolu. Modlím se, aby jsme byli v jednotě tvého ducha, Pane. Abys převzal kontrolu nad každým, který sleduje a bude sledovat. Kusítíš, amen, aleluja. Běžíme do tvojí náruča. Ochraň nás před nebezpečí. Ty jsi ten, který nás lásku sítí. Amen, haleluja. Goradia braba, bradia, rudia braba. Holy Ghost fire. Cením, ech, tvoja sláva se napamětá. Čekáme tě s chválou, s uctěvaním. Ech, tvoja sláva se napamětá. Ty má nasítíš. Amen, aleluja. Ty má nasítíš. Ty nás nasítíš. Ty má nasítíš. Ty má nasítíš. Modlím se, Pane, za zraněná srdce. Vnímám duchu. Zranění máte od dětství. Modlím se, Bože, za zraněný od děsi až do té moc Ducha Svatého. Amen. Aleluja. Devla, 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 milu. Aleluja. Já cítím, Pán je tady, amen, haleluja. Soustřeďte se na Pána, haleluja, chvalme ho, uctívejme, haleluja. Já cítím, jak přichází, on přichází.